Právě se nacházíme před nově otevřeným retromuzeem v Chebu. V něm se i hodinu po jeho otevření nachází stovky zvídavých návštěvníků. My jsme se byli podívat na to, jak slavnostní otevření vypadalo. Zvesti na mě tupě zíra po trezoru, temná díra, poznám lety bez nesnází, že tam nepochybně něco schází. Vesti byl totiž po dědovi, velký trezor ocelový, mám tedy ztrátu zdánlivě minimální. Náhodně v krámě vášní vedá mě, padl jsem za trofej, tvrdila pevně, přijdu tě levně, nezoufej, oj. Ještě před otevřením se na náměstí krále Jiřího z Poděbrad vytvořila dlouhá fronta návštěvníků, kteří si ve středu 17. února 2016 náhle do minulosti nenechali ujít. Ředitel Chebské galerie výtvarného umění přivítal zástupy nedočkavců spolu s chebským starostou, zástupci krajského úřadu a kurátory výstavy. Po úvodních proslovech se retromuzeum konečně rozsvítilo. Prarodiče vyprávěli svým potomkům, co vše z vystavených exponátů měli doma. Otcové pak vnukům prarodičů vysvětlovali, k čemu a jak věci sloužily. Pozornost přitahovaly jak imitace domácností, tak vystavené automobily, motocykly i ukázky špičkového designu a užitého umění. Dostatečně retro bylo jistě i oblečení, které předvedly modelky při módní přehlídce. Jenže potom naší vile chovala se zhůvěřile, aby měla správné klíma. Dal jsem jí do trezoru, ať klidu přijímá, spánku se bráním, už noc pátou, ne ale žalem nad tou ztrátou, jen hynu bázní, že kasaš úlovek vrátí. Usínám, chtěl bych se vrátit do nějaký ten rok zpátky. Nostalgickou jiskru v očích měli návštěvníci v prostoru přibližujícím dřívější populární hudbu. Zajímavým doplňkem stále expozice byly dvě menší výstavy v patře muzea, kde byla představena práce chebského designéra Josefa Cupáka i historie obuvnické značky Botas. Na první dojmy z realizace dlouho očekávané události jsme se zeptali ředitele Galérie výtvarného umění Cheb Marcela Fischera. Tak zaprvé jsem rád, že jsme to vůbec přežili, protože jsem měl úplně hrůzu z toho množství lidí, které přijde. A za druhé mám velmi příjemné pocity, protože ty reakce byly vesměs pozitivní až nadšené. Retro občerstvení v retro bufetu za doprovodu retro hudby dovršilo zábavný a poučný večer. I my věříme, že bude nové v Čechách výjimečné muzeum přínosem nejen pro Cheb, ale také pro celý Karlovarský kraj.